A udělá se tady prostě kuchyň, jednoduchá. Já myslím, že to bude úplně bohatě stačit. Jak blokováno? Co je blokováno? Mě pomalu aj začít dělat něco na obranu. Tak a vlastně tady se můžou potom, jdeme tomu, když tady toto zbourám, tady se postaví potom ohniště. Tady toto zůstane otevřené. Nebo to uděláme takhle. Uděláme to takhle. Tak. Děláme to takhle. Tady aspoň bude výduch jakoby z komína ven, nebo z toho ohniště. Tady potom můžou být ty fermentační srandy. Jo, na to potřebujeme 10 cínů a kovárnu. Počkat, proč ta kovárna musí být u toho? Ty vole. Jo, na tady toto potřebuje kámen, OK. Nebo uděláme to ještě tímhle způsobem, já to tady toto rozbiju. Ještě, že si nemůžu zapálit barák tady tímhle s tím. Čum, a uděláme to tak, že vlastně tady se bude. Tady se bude péct maso, nevím, jestli to vyjde na ty čtyři. No a ten sína, tak to bude jiná sranda. Tak, na to fermentování, kde to máme? No, to je ke kovárně, to nic. Třeba máme 5 bronzu, pryskyřici a kovárnu. To se mi nepáčí, ale že vůbec. A tady jsme na dně. Tady máme uhlí. Tady. Kolik máme toho cínu? 9. Vlastně to je jenom na 10. A ne, já to nechci u sebe, já to neunesu ani. A nemám náhodou ještě nějaký cín v truhle? Ne. Načkat. Fermentační sud, 5 bronzu. 10 cínu. Na mě se přepaluje měď. To jsem nevychytal. Ale že vůbec. Nic, jdeme spát. To je dobře, to tady je zahulené. Jsem moc nevychytal s tím komínem, ale... Ono se to aspoň přepálí hnedka, takže to potom aspoň bude vycházet. Tak, a já bych tu kovárnu teďka zboural a dal ji na chvilku tam, než vlastně vyřešíme, to bude, já jsem docela přetížený.
než vlastně vyřešíme ty stoly a tak na to vaření. Jemné dřevo a pryskyřice. Dáme tomu 15, to nebudu brát úplně takhle přesně, a tam to vlastně chtělo jenom 10 cínů. Cože? Cože? Jak to, že se to neudělalo? Je tam, když jsem tam dával cín do toho? Ach je. Jo, takhle, já jsem tam neměl dostatek uhlí teďka. Mhm. Ach jo. Tohle bude ještě na hodně dlouho. Aha. To není satisfaktory, že podržím mezerník. Musíme najít ty stirlingové jádra zase další. Jinak tady asi umřem. Si tu myš vyklikám. Nebo, jako, spíš nevím, proč tam nemůžu dát třeba dřevo nebo něco takového. Bylo tež nice. Počkat, ale tady toto... To se mi úplně ne, že zrovna líbí, hele. Já to mám docela nízko. No, přepal se, šup. Ten luk bych chtěl strašně rád vyzkoušet. Než se to přepalí, zkusíme aspoň ten luk, ne, jak to funguje. Mhm. Jo, já jsem blbec, ty vole, já jsem si nevzal to... Já jsem si nevzal nic na staminu. No dobře, no tak nevyzkoušíme luk, už se na to tu přepaluje. To se mám mějt zase ještě. No mě asi z toho švihne. Ale teďka budu rád za cokoliv, co se hýbe a má životy. Dobře, ale neka jsem nečekal. One shot. I když jsem dokdává skoro všemu one shot. Ale uvidíme, potom to vyzkoušíme, jak půjdeme hledat ty stirlingové jádra a celkově jak půjdeme hledat i ten na to vyvolání toho Endra. Mohl bych si dodělat střechu, hele. A to mě sere, no, že to tady nemůžu dát pryč tu postavu. Určitě půjde nějakým způsobem. Mě dočasně neznámým. Už je tady nějaký cín? Ne. Kristova na to. Tak. Nevím, že mám ještě nějaké dřevo v tom truhle, ale... Zatím to tam nechám tak. Už teďka vím jistě, že ta kláda tam bude plavat navždy. To asi nepůjde. Nebo půjde? Blokování hnedka na úrovni 3. Dobře. Rychle než se ta hladina zvedne. Dobré, stihl jsem to. Hej, tak on mě může hitnout ve vodě a já jeho ne? To je nefér.
To je hodně nefér. Hele, cín, parada. Takže, šup, rozbijem. Teďka zjistím, že už to nepostavím. Ty vole, fakt. Měď a uhlí. Já jsem myslel, že pokaždé, co něco rozbiju, tak ono mi to zůstane, jako ty věci z toho. Super, teď jsem přetížený akorát. Počkat se na to kovárnu, ještě 4 kameny, aha. Když se daří, tak se daří prostě, no, co se dá dělat. Ale fakt jako tady v tomhle tom mi ta hra přijde úplně trošku jako na hlavu. Že já potřebuju ke všemu prostě pracovní stůl, ke všemu potřebuju prostě další hovadiny a takhle akorát prostě dojde k tomu, že já musím mít kovárnu postavenou tam, kde chci mít kuchyň a tak. No, takže já teďka tady postavím kovárnu, jenom z toho důvodu, abych tady prostě postavil kotlík a tady ty hovadiny. Nemám teď u sebe ani bronz, ani cín. Dobre, aspoň, že mě to nepřetížilo. A teďka uděláme toto. A uděláme toto. A tady asi není nic jako možnost, že bych to prostě čapl do ruky a šel, že? Dobře, rozjebejte. Počkat, a teď to jde. Aha, on to jenom předtím nesebral. A já už se tu rozčiluju úplně zbytečně. Ach jo. 3 bronzy a... Ne, počkej, to je k pracovnímu stolu. 2 bronzy. Dva bronzy a jemné dřevo. To je tutaj. Tak. Kovárna na úrovni 2. Dobrý, dobrý, já už jsem zase v klidu. Hele, ale mám aspoň to, mám aspoň uhlí u sebe. Přepalujte, přepalujte. Ještě zastřešit bych to tu mohl, toto. Ach jo, to jsou fakt krušné začátky toto, ale. Tak. Tady dáme střechu. Ať se to tu nezničí, tak. A vlastně teďka tady ještě můžeme dát takhle podlahu, ať to završíme tak, jak to má být. Kde je ten otrapa? A tady nám plave docela dost dřeva. Vezmem. Se bude hodit. Ale nemůžu teďka, nemám staminy dost. Nemůžu plavat. Normálně uvažuju, že bych ty záznamy, co z toho jsou, tak bych prostě stáhl, rozstříhal. Třeba od těch 2,5 hodiny, jako co jsem měl předtím. Ten stream, tyjo, tak to je fakt jako dlouho, no.
A že bych to prostě rozstříhal a vydal to jako normálně videa. Tak. Šup a šup. Jo, ještě to tady dám. Tak. A aby se neřeklo, tak to dám aj takhle do středu. Je to střed? Asi jo. Doufám v to. Paráda. Tak. A teď, když tady vlastně dostavím tu střechu, tak to bude aspoň krásně držet. Jestli se to teďka zbortí, tyva, tak tu hru vypnu. Jo, a tady na ten komín už to nevleze. Tak. Dobré, tak to nevadí. Tady aspoň není podlaha, takže už mě to nebude tak štvát aspoň. Takže dalších 10 cínů. Právě, právě, no. Ono jako, už mi její kamarád psal, kdo se má dívat 2,5 hodiny na to. Takže jako něco na tom fakt bude, no. Tak, a co by se ještě dalo potom udělat později, jak budeme mít víc toho bronzu, tak udělat ten krumpáč, ať to máme už rovnou všechno dneska hotové. Tak. Ještě na ten komfort bych mohl něco udělat do toho baráku, s tím, že vlastně tam teďka bude aj víc místa. Tak se tam vlezou stoly a nějaké ty ozdobné hovadiny. Je to plné, pane, je to plné. Jak je na tom naše mrkvička? Za 40 minut, jo. Tohle za 4,5 hodiny, to je za 3,5 hodiny a houbu si seberu už teď. No. Tak a tím pádem, a kolik mám u sebe dřeva? 26, to není moc. Kolik mám ještě tady dřeva? Dobra, tak máme dohromady 32. Tak, vyjde mi to nebo ne? Kurde, jsem nechtěl. Tak, paráda. Paráda balada. Všem jsem měl opravit ty stěny trošku, ano. Jak to není pod tou střechou, tak to dostává na prdel hodně. To vypadá všechno v cajku. Tak. A ještě toto zbourat. Je tady ještě někde něco? Tady ještě nějaký pilíř. Tady. Tak hlavně okolo té postele to chci mít zazděné, ať to potom ta hra nebrečí, že tam, že nejsem v ukrytu. Tak, ale fakt jako na jednu stranu tady toto je dobře udělané, že vlastně já to mám bokem, takže vlastně se mi tahle vedlejší místnost vůbec jako nezahulí tím kouřem odsaď.
Jak bude pršet, tak vlastně to je pod střechou, takže to je taky v cajku a má to tady docela jako velkou díru na to, aby to šlo pryč ten kouř. To je paráda. A co já zatím můžu dělat? Marmeláda královny. Nemáme ještě pořád včelí úl. Ach jo. 8 malin a 6 borůvek, to je docela drahé. Tak, další věcí. Když se opravím aspoň tady věci, ale... Rozbijeme toto. A ty truhly s těma bejkárnama, to bych dal asi tady takhle. S tím, že by se dala udělat... No, nepůjde to. A nemám ani místo u sebe. Hele, tady dáme, tady se dají prostě trofeje. Tady se dají... Tady se dá vybavení, co už nepoužívám, tak. A fakt by mě zajímalo, jestli to je nějaký bug, nebo co to je, že ta postel prostě nejde dát pryč. To je mi záhadou. Hlavně jsem zničil 3 bedny, ale... Dřevo jsem měl akorát na 2. To je dobré. Ono to vypadá ale docela podobně jako takhle, to jim zase nemůžeme jako dát za vinu. Kecám, můžem, zlinčujeme za to. Ty brďo, tolik pryskyřice. Ta loď normálně to bude nerozebírat, kurňa, nemůžu mluvit. Nepůjde rozebrat, tak. Vidím divočáka v dálce. Tak jo. Tak si zastřílíme. Ale neřekl jsem, že se trefíme. Tak. Scheiße. Děláš srandu. Vždyť to má být přesné ten luk. A šíp je v háji. Šíp je v háji, no. Ono škoda, že třeba ty šípy jako co se zapíchnou do země, že nejdou znova sebrat. Teďka z toho padá i jemné dřevo? Cože? To dokonce dostávám s každým seknutím, jo? Fakt, tady je dřevo i jemné dřevo. Tak aspoň to je dobré. To dáme sem. Co tam máme? Žaludy. Žaludy. To si splnil normálně na straž pitlíka. Tyjo, to jsem neviděl už. Tyjo, pěkně dlouho. Jsem možná ještě chodil na základku. Jo, mohl bych do těch truhel něco dát, že? Když jsem přetížený jak blázen. Tak, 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 tak. Tady půjdou poklady. A že jich mám. Maliny, no, ale fakt jako vypadá to, jak je hoda. Tak, jedna truhla by mohla přijít semhle. Na vaření. Tím pádem sazenice by mohly jít tu. Nevím, proč tady mám dveře, když tu mám děru jak blázen. To je logika. Logika v praxi. Ale to je ještě bráno jako poklad.
Co tu ještě máme takového? Víceméně nic, jo. Jde to pěkně od ruky. Tak, to je všecko přepálené. Kolik tady zbylo toho uhlí? Aha, nic, skoro. Já jsem sice říkal, že ono to toho natěženého těch natěžených hrud jako budeme mít za sobou na delší dobu, ale já jsem nepočítal jako některýma věcma. Takže furt máme málo, furt je to na prd. Ale teoreticky, počkej, na ten meč, co já si chci udělat, já jsem předtím používal ten Greatsword. A na ten potřebujeme 25. A na... Aha, ty brďo. Tady je vlastně ještě ten na meč. Ten dává aj poškození bleskem. Ale zase rozdíl, jo. Ten velký meč dává sečne 60 a tady ten sice dává blesk a tak. Ale sečne má 18. Bronzový meč dává 35 a tady ten má... 22 na sečné. Ty brďo, no, to bude ještě sranda. No nic, jdem teďka vyrábět uhlí, stejně já tady polemizuju nad věcma, které si ještě ani nemůžu vyrobit. Ale... Já právě jako jenom uvažuju zatím nad tím, jestli používat ten krátký meč, anebo si potom fakt zase vyrobit ten velký, no. Nebo používat palce, dáte blbost. On se dá vyrábět cín? Cínová ruda a uhlí? Měděná ruda a... A uhlí? Počkej, ale to chce 5 uhlí a jednu měď a mám z toho... Ty vole, tak to vůbec. To si radši počkám, hele. Vem si, že teďka z toho, co mám, tak bych udělal 5. A já můžu mít... Dobře, teďka, kdybych to vzal, tak z toho mám 6. Kdybych to dal do té huti za mnou, tak z toho mám 15. Tak co je lepší, že asi. Ale musíme najít ty stirlingové jádra, protože jako tady tímhle s tím způsobem to bude ještě běh na hodně dlouhou trať. Ale počkej, můžeme udělat to. Můžeme udělat... bronz. 15 bronzu, prosím. A kdyby mi padly ještě dvě mědi. Tak tím pádem ještě jedna, tak máme vlastně už dohromady 30. 30 bronzu. Šup. Vyval to na mě. Paráda. Super. Teďka bychom si teoreticky mohli udělat ten meč. Ale zase bych tu pavézu neměl k ničemu, absolutně. Jsou problémy, ty. Tak, toto teďka u sebe nepotřebuju. A už vím, co si vyrobím jako další věc. Co je na to potřeba? Ten krumpáč. Kde to je? Tady. 10 bronzu a 3 dřeva. Bude další věc nesmírného významu. 5 jsem říkal, že? Ne, tak 3. Ale byl jsem blízko aspoň. Tak, tím pádem toto můžeme dát dopryč. Jo, takhle, takový rychlý postup fakt tou hrou jsem ještě neměl ani. Dejme tomu, že teďka to je vlastně dohromady nějakých...
nějaké 4 hodiny, možná 5 hodin v kuse, co to hraju. Nebo ne v kuse, ale jako v jeden den. A